Ahoj, vítám tě. Já se jmenuji Lenka Šidlová a napsala a nakreslila jsem knížku A světe div se země rozkvétá. Je to knížka dělaná ze srdce. Je to knížka, která má udělat lidem radost, rozsvítit jejich srdce, která má dát lidem naději, že dobro, láska existují, která má ukázat, že svět je prostě krásné místo pro život. A proto jsem teďku tady na Hithitu a proto tě prosím o pomoc, pokud tě tento projekt zaujal. Líbí se ti obrázky, líbí se ti úryvek z textu, chceš mít knížku doma, nebo si chceš vybrat nějakou jinou z odměn, které jsem pro tebe udělala, zapoj se. Ať už přímo tím, že si odměnu vezmeš, vybereš, a nebo tím, že projekt pozdílíš mezi svoje známé a blízké. Peníze potřebuju k tomu, aby knížka, která je teď ve fázi oprav, už má za sebou první korekturu, už je graficky zpracovaná, nyní se zapracovávají opravy a půjde se ještě do druhého čtení na mojí milé korektorky, tak aby tahle knížka mohla vyjít, abych měla peníze na její vytištění, aby mohla poputovat třeba i k tobě domů. A já se moc těším, co společného tady vytvoříme a kolik srdcí, kromě mojeho, který už rozářila, tahle knížka ještě rozáří. Děkuji všem, který přispíváte, přeju vám, ať se vám daří a ať se máte krásně. Ahoj!